Pokud si chceme flavobiotika přiblížit nějak lidsky, tak si je můžeme představit jako ty barevné molekuly, které zodpovídají za to, že jahoda je červená, ostružina je fialová nebo tmavě modrá. Jsou to prostě polyfenoly, látky, které najdeme v rostlinách a které působí jako silné antioxidanty. Ale oni mají i další efekt a ten efekt spočívá v tom, že chutnají našim střevním bakteriím a podporují je v množení. Takže flavobiotika působí nejen jako antioxidanty, ale působí také jako látky, které podporují rovnováhu a zdraví té naší střevní mikrozoo. My známe třeba tryptofan, který prostě do sebe sypou lidi na to, aby dobře spali. Ale Ten mi byl jednou doporučen dokonce. Ale jde o to, že vlastně tryptofan je aminokyselina, kterou produkují ty střevní bakterie. A když máte ve střevě hodně bakterií, které produkují ten tryptofan, to znamená, to skutečně přeženete, tak tryptofan prokazatelně zvyšuje citlivost kůže. Aha. A ta kůže je pak mnohem víc třeba reaktivní třeba na dotyk, víc svědí, jo, je skutečně jakoby náchylná na nějaké podráždění. A nebo když máte ve střevě ty probiotické bakterie v převaze, tak bifidobakterie, laktobacily produkují kyselinu gamma-aminomásilnou a ta zase tu kůži sklidňuje. Ona působí jak sklidňujícím efektem na naše zdraví psychický, sklidňuje psychiku, tak současně sklidňuje i pokožku. A tam je zase ta propojenost právě psychiky a kůže. Co všechno negativně ovlivňuje náš střevní mikrobiom, kromě samozřejmě nevhodné stravy, to je asi první věc, která mě napadne. Zmiňovaný stres, je to ještě něco? Určitě ano, nedostatek spánku, nedostatek antioxidantů, to jsou právě ty tzv. Flavobiotika. My bychom měli denně zkonzumovat kolem 5 porcí ovoce a zeleniny. A v dnešní době jsme schopni do jedné kapsle probiotika z flavobiotiky, řeknu to lidově, natlačit ty flavonoidy, ty antioxidanty z ovoce v takovém množství, jako kdybyste zkonzumovali jednu denní porci ovoce a zeleniny. Jo, takže v jedné kapsličce dostanete tolik jako zdravý prospěšných látek, který byste získali z ovoce a zeleniny v rámci jedné porce. Je to takové hnojivo v podstatě. Jo, říkáte to naprosto správně. Je to do určité míry v podstatě takové hnojivo. Když tak, chceme, aby nám zkvétala zahrádka, tak prostě potřebujeme to občas něčím tomu pomoci. Přesně tak. Tu zoologickou zahradu musíme něčím nakrmit, nebo když si to představíme tedy jako zahrádku, kde máme ovoce a zeleninu, tak zase ty stromečky a ty kytičky musíme nějakým způsobem pohnojit. Jo? V tom dobrém slova smyslu. Ano. Když se podíváme na nově narozené děti, tak 25% až 30% všech narozených dětí má do 5 let atopickou dermatitidu. 1/3 dětí, to je prostě brutální číslo a jde to exponenciálně nahoru. A moje jako zpětná vazba, proč se jako tomu věnuji, je to, že v některých případech, nechci říkat nesmysl, že ve všech, ale v některých případech skutečně ta péče o střevní mikrobiom vede k tomu, že se imunitní systém upraví, stabilizuje a najednou se nemusí vybouřit na té kůži, která je poškozená právě tím neregulovaným imunitním systémem. Že skutečně z toho střeva jsme schopni pomocí probiotik ten imunitní systém zregulovat a ta atopická dermatitida buď odezní, anebo se ty příznaky výrazně zmírní.